Tak, slalom. Slalom si najeď. Najeď slalom. Ne, Dandy, ty musíš chtít. Pojďme, pojďme, pojďme. Nenechej ho žrát. Pojďme, pojďme, pojďme. Jedeme. Jedeme. Pobídni. Tak. A slalom jedeme. Pobídni, pobídni. Tak, pojďme, pobídni a jedeme. Tak, super. Tak. A slalom, nahoru si ho naveď. Tak. A dolů za Cinkou, jo? Jedeme, dolů za Cinkou. Tak, super. Tak, kolem pneumatiky. A ještě na slalom jedem, jo? Zahní na slalom. Ty, Luci, zaber, pojď. Nenechci. No. My, no. Pojď, toč to, tady to toč. Tam. A točíme na slalom, jo? Pojď. Toč, na druhou. Točíme a jdeme slalom, pojďme. Minete se, tak dobrý a jdeme. Pobídni. Dandy. Vím, že to je tvoje slabina, ale Pojď. Tak, super. To je nějaká zácpa tady. No, pojďte. Jeden. Dandy, nenech ho žrát. Tak, jedem. Nebudeš po ní, Dandy, žrát. Dandy, kam jedeš? Tak, super. Já chci, aby jela, ale ona prostě nepojede. No, musíš ho navést na tu směr, kam potřebuješ, jo? Ale jak jede, bože. Dobrý, jede.